jí pošli. Ale tam budou. Prostě video. Tak, protože já jsem rozhodla s mámou a ona na ní musím čekat, já musím na ní čekat do jedný asi. Jo. Hej, čo? Kam ty vůbec chodíš, Marianka? Kuvene, já jsem ti vůbec nikdy nevěděla. A tam mi chodili taky. Tvrdá, nebo Prevát, na tom jsem byla asi třikrát. No, já jsem koukala zase Gantýny. A nebo do Maka, a nebo k Čápovi. A bylo tam taky, když je fakt nouze. A bylo tam právě tak, já na začátku.